Mapa rozhodující číslo 3 Hektik v souboji King versus Gump a první kolo druhého turnaje Asus národní Quake ligy. Gump už tam odstřeluje svého soupeře Railgame, ale King tam teď uzvěznil Gumpa u Megi a Gump teď trošku prokoučoval ten svůj pohyb do prostoru u Megi, protože tam samozřejmě to hráč nemá vůbec jednoduché. King dokázal využít toho, že měl raketomet, no a na třetí rozhodující mapě se bude snažit potvrdit to, co předvedl na Lost Worldu. Ale Gump určitě nebude chtít nechat nic náhodě, teď je tam ovšem velice riskantní souboj obou dvou hráčů. Vypadalo to, že každý rail už může znamenat smrt a nakonec Gump dokázal Kinga sestřelit, z vrchní strany seskočil a je to tak 1-1, Gump čeká na Megu, ale opět ho tam King dokázal uvěznit, uvidíme, zdali se stane to stejné jako před několika vteřinami a je to tak, z 11 hitpointy dokázal King uniknout a Gump teď určitě se bude snažit najít ve hledáčku svého railu tohoto hráče, uvidíme, zdali se mu to podaří a je to 2-2, minuta 3, minuta 4 a Gump versus King na streamu Hitpoint TV, tito dva hráči opravdu nabízejí asi tu nejatraktivnější podívanou v prvním kole druhého turnaje Asus NQL. První mapu Lost World vyhrál celkem bez problémů a jednoznačně King. Na Bloodrunu to bylo opravdu hodně napínavé, od začátku to bylo vyrovnané, hráči se tahali o každý frak a poté v poslední minutě dokázal Gump vyrovnat a v posledních 10 vteřinách zastavit Kinga po šesté a zvítězil tak o jeden jediný frak a získal tak možnost bojovat na třetí rozhodující mapě o postup do druhého kola a získat více bodů, teď uvidíme. A opět tam byla smrt v podání Gumba u Megi. Gump by se na to měl dávat pozor, protože King vždycky dokáže vytušit, kdy se tam jeho protihráč dostává a i přesto, že dostane Gump plus to zdraví, tak King svými raketami tam v té soutěžce a v velice stísněném prostoru dokáže potrestat tu chamtivost svého protihráče, který chce mít samozřejmě pod kontrolou tento důležitý předmět. King nám bere červené brnění a Mega je ve hře, uvidíme co na to Gump. Již třikrát našel smrt právě na schodech u Megaheltu. Teď tam bohužel netrefil ten rail, ani druhý se mu nepodařilo zasadit. King se oproti tomu snaží kontrolovat Lightning Gunem a podařilo se mu to. Gump teď trošku doplatil na volbu zbraní, protože tím railem se mu nepodařilo Kinga vůbec zranit. A bude se snažit teď zachytit ten nápor Kinga, který tam teď nepříjemně útočí a s červeného brnění seskočil přímo ke Gumbovi a potrestal ho po páté. Teď je tam trošku chaotická situace, konečně Gump trefil rail, ale Kingovi to vůbec nevadí. Stále má stack kolem 100 a vypadá to, že na hektiku už King bude opět dominovat, i když samozřejmě tato mapa nabízí opravdu každou vteřinu velice zajímavé souboje. Teď tam King předvádí, že jeho silnou stránkou je i rail. Mega je ve hře, zatím ani jeden z hráčů si pro ní nejde. Teď ji tam Gump zahlídl a opět jde do pasti, kterou na něj chce King udolat. Nakonec to Kingovi nevyšlo, ale King tam předvádí opravdu jako přes kopírák tyto léčky na svého spoluhráče. Pomalu už jsem ani nevěděl, jak to slovy vyjádřit, že se děje to stejné. Gump konečně dokázal s tou Megou zmizet. A já jsem velice zvědav, jak si povede dál. Stav 6-2 zatím není příliš špatný, ale teď tam King předvádí krásnou práci s raketou a dokázal tam navázat Lightning Gunem a vede už 7-2. Gump tam teď dostal nepříjemný opět damage a se 24 hitpointy se musí stahovat. Čtvrtá minuta je za námi a Gump tak poté, co v nervy drásajícím souboji na Bloodrunu dokázal vyrovnat na mapě 1-1-1, tak zatím na hektiku opravdu nevypadá moc dobře, asi tuto mapu nemá příliš najetou, oproti tomu Kingovi se daří, střílí tam teď ty raily a dokáže vždycky odhadnout pěkně ty zbraně a teď dokonce na vzdálenost opravdu velice malou dokázal zneškodnit svého soupeře nejprve brokovnicí a teď opět po jumperu raketou, takže 10-2. A fanoušci Gumba teď určitě musí držet mohutně palce. Gumbovi se podařilo
usmrtit Kinga po třetí. Uvidíme, zdali dokáže získat nějaký spoonfrag. Mega je ve hře, ale vzali King trošku podobná situace. Tentokrát se role obrátili, ale Gump by se měl rychle zdekovat, protože už to pro něj nevypadá vůbec dobře. Měl 18 hitpointů, ale dokázal sebrat to červené brnění. King ovšem tam teď má výhodu vrchní pozice, ale má pouze 43 hitpointů, takže Gump by mohl se rozhodnout hnát svého soupeře. Tam vzal nějakou dvacítku, ale King se stihl doplnit teď i díky žlutému brnění. Snažil se tam vystřelit nějakou pěknou střelu railem. Gumbovi tam uteklo to červené brnění a skvělá raketa v podání Kinga, která zamezila Gumbovi v jakékoliv šanci na to vyrovnat. A teď je to opět King, který úřaduje s railem. Když se podíváme, tak skvělá práce v podání Kinga, který v posledních několika minutách opravdu se rozstřílel, ale teď ho tam uzavřel Gump a nakonec se to Kingovi podařilo ještě in memoriam srovnat, takže oba dva hráči si tam připsali po fragu 13-4 a Gump tam teď má opět šanci, protože tam celkem odvážně naskočil na červené brnění, ale je to stále 14-4 a teď dokonce už 15-4, 6-11, 6-12, sledujete stream Hitpoint TV u mikrofonu Ondřej Smokváča a asi závěrečná mapa, teď tam Kingový Gump přišel opravdu přesně do rakety. King se dokázal teď skvěle ubránit, ale Gump mu tam poslal nepříjemný rail a teď je to další rail v podání Gumba, který tam Kinga nachytal na spodní části mapy. Gump musí stáhnout 11 fragů, ale na mapě Hektik je vše možné, jak dokázal Intel Extreme Masters v americké kvalifikaci 0-4. A je vidět, že teď Gump získal další frag Lightning Gunem a bude čekat na Megu. To se mu ovšem může stát osudným, protože King už tam v hladově číhá se svojí raketou. Tak teď uvidíme, zdali se Gumbovi podaří z této situace dostat. Zkoušel tam rail, ale z 55 hitpointy nakonec dokázal King opět odejít vítězně z této situace, která je na této mapě tak často konáním nějakého fragu. Gumbovi se nakonec ale podařilo ještě zdramatizovat. Oba dva hráči si teď opravdu vyměňují fragy ve velice rychlém sledu. Sotva stíhám to dění, které se na mapě Hektik, která svoje jméno získala opravdu právem. Vidíme, zda teď Gump dokáže udolat Kinga. Podařilo se mu to, ale zůstal tam ze 14 hitpointy. Má teď už pouze 4. Rychle tam spěchal k meze. A naštěstí King dokázal až na poslední chvíli si tam připsat rail, takže ještě Gump má šanci, bude se snažit jít na 50, King na ně nečekal, takže bude moct Gump teď si připravit nějakou pěknou pozici na rail, bohužel ho netrefuje, oproti tomu King se zdá, že teď s tím railem uřaduje a krásně teď reflexivně doleva poslal raketu přímo Gumbovi pod nohy a je to opět série raket v podání Kinga a výborná práce s railem. 28 a King na mapě Hektik se zdá pomalu ale jistě útočí na postup do druhého kola. Gump tam teď naskakoval na jumpedu, ale okamžitě byl schlazen proudem Lightning Gunu. Teď to byl pěkný Gumbův rail, uvidíme, zda trefí a trefil Kinga na schodech. Je vidět, že oba dva hráči opravdu jdou do rizika, snaží se hrát i pro diváky, což je dobře, protože my na streamu Hitpoint TV se snažíme Quake Live předvádět opravdu tak, jak to jde nejlépe a nalákat nové hráče, protože tato hra je zadarmo. Gump má teď 2 hitpointy, 50 armor a vy si Quake Live můžete stáhnout do vašeho oblíbeného prohlížeče a zaregistrovat si účet na quakelive.com, takže pokud nemáte ještě účet, tak rychle spěchejte, protože tato hra určitě stojí za to. Patří k pilířům e-sportu vedle StarCraftu a na české scéně je obrovský prostor na to něco dokázat, protože ještě ta základna není tak aktivní a tak velká, jak by si takováto skvělá hra určitě zasloužila. Teď je tam opět situace, kdy po meze tam Gump bude mít problémy a King to dokázal opět zúročit svoji neomylnou střelou s railem. 9.19, 9.20 a tato mapa nám pomalu lestě, dámy a pánové, končí. Gump se bude snažit alespoň ještě symbolicky něco předvést, ale King se teď nenechal přetlačit, tou raketou získal frag číslo 24. Teď si tam bude muset dávat trošku pozor, ale opět to byl Kingu frail, který vzduchem tam propálil
Gamba a ten se asi rozloučí. Myslím si, že může být spokojen, protože na tom Blood Runu to bylo hodně pěkné. Opět tam je krásný rail v průletu, který teď King trošku nezvládl s tím Rocket Jumpem a Gump nakonec Kinga ulovil. Po desáté jde pro Megu a King už tam rychle spěchá se svým railem, ale konec. King vyhrává 25-10 na třetí rozhodující mapě. Hektik proti Gumbovi a postupuje tak do druhého kola.